فاضل لي هنا ريقتين جنبه. Ještě fotka bude pak. A to ještě vyfotí. A to máte hezky, jak vyskočí za váma. No to je ledový. Je, ok, Vali, pojď. Hezky se usměje. Tak jde? Vyfotí. Где бы тут кура? Taky to můžeme vědět. Oni se nebojí rozjít, ok, Vali, pojď je slova. Drž se mi. Tam skočí za váma hezky. Neboj se.